sobota 24. září 1938. Německý kancléř Adolf Hitler odmítl podepsat Chamberlainovu výzvu. Zpravodaj Daily Mailu Weil Price z německé strany rovněž informovaný zasílá zprávu, že mise ministerského předsedy Velké Británie Nevilla Chamberlaina a říšského kancléře Adolfa Hitlera nepostupuje souběžně týmž směrem. Praví, že bylo očekáváno, že výzva, kterou Chamberlain vydal sám, aby v Československu byl klid, bude viděna také jménem Hitlerovým. To se však nestalo. Chamberlain však přikládal tak velkou důležitost tomu, aby byla zachována mírová atmosféra, že se odhodlal vydati apel pouze jménem vlastním.